Co s tím, člověče, uděláme? Kadeřávku, prosím tě, měj rozum. Známe se snad 15 let, ne? Tak se podívej na jiný zápisy, dovol? No. S dovolením, podívej se. Tady například spokojení, velmi spokojení píš. Nebo nadšení. Nebo tady třeba, to je nedorozumění, brusinky jsme neměli, tak si stěžuj. Nebo u vás je legrace jako na Silvestra. Orchestr Václava Hybše a Valdemar Matuška, no prosím. To je jedno za druhým. Za 6 let jeden jediný zápis, který si stěžuje, jedna jediná stížnost a k tomu ještě jaká? Nějaká Eliška Hrůzová, Praha 9. Představ si, přišla, poručila si pivní sejra bez chleba a nakrájela si ho na takový kostičky, na takový ovečky, jak se říká. A teďko vždycky jako ukradkem, aby to snad nikdo neviděl, jednu tu ovečku po druhý šupsní do kabelky. Jenomže já jsem se díval a bylo mě to nějaký divný. A ten pes Pepa taky zavětřil, no, že se něco děje, tak šel blíž, takhle trošku začenichal, malinko zavrčel a z té tašky ti vylít kocour jako tele a frr v oknem do lesa. No. A proto ona udělala ten zápis, to je celá ta aféra. A ona mě bude psát, že pes do lokálu z hygienických důvodů nepatří a kočka je hygienická. Tak proč toho psa neuvážeš někde na dvorku, nebo? Aby mi za ním hosti lezli do boudy, ne? Mi neříte, že hosti k vám chodí kvůli psovi. To by ses moc divil. Moc. Já ti něco přečtu. Hosti lezou za ním právě. Podívej se, například tady, kde to máme. Kestliche Speisen, gute Bedingung, es lebe der Hund Josef. I cizinci za ním jezdějí, vidí ten pes, Vášku, to je atrakce. Kdybych tam i měl striptýz, tak neudělám takovej kšeft. To už dneska není pes, to je personál. Vy byste ho správně měli mít na výplatní listině. Vašku, podívej se, já snad vím, co dělám, ne? Teď mám hotelovou školu, já to dělám všechno kvůli hostům. Co dneska frčí? Stylová hospoda, no. Já hraju grobiána. Já s tímhle křehkým tělíčkem. Já celý noc se vymýšlím, jak slušně urazit hosta a to mě chcete vyčítat? Ne. No. Promiň, prosím. Kadeřábek. A co je s tím Konvalinkou? Já jsem mu to říkal už dvakrát. Sokrate, doba, ale... Promiň. Podvalinka! Podvalinka! No co je? Pozem. Co se dneska přijdeš blázně, nebo co je? Starej, s tebou chcem mluvit, čože, já už ti to říkám po druhý. Já ti říkám po druhý, že děláme u závěr, tak máme nějaký fofry snad, ne, co chce? No co, podle toho, jak práskl dveřma, tak tě určitě chce chválit. Ty na mě dělej bububu, já jeho znám, když začíná z desítky. Hmm. Ten je na mě takhle malinký, a když houknu, tak on se mě bude plazit u nohou. No, nevytávají, už. A já to nemyslím obrazně. Hmm. Doslova do písmene, po koberci, po pupku, mě se bude, když na něj houknu, plazit. Ty mi nevěříš, vsaď se. Nebo po tom koberci, na který tě posoba. Na tom koberci, jak ty říkáš, že je vozva se, že bude plazit po pupku. Ty to nemáš hlavě v pořádku, viď. No, vsaď se. No tak. No tak dobře, o stovku. Ne, o stovku, odrobně já se nesázím. No tak počkej, opět, že se starý, jak tam přijdeš, bude plazit. Po břichu, mě na koberci, tobě, u nohou, jo? Jo, tak dávej bacha, je mi tě platí, líto. Platí. Já tě včas tak zavolám, jo? No. Vstupte! Já tě zavolám. Slyšel jsi, jo? Já neposlouchám. Neposloucháš, no tak já jsem vyhrál 500, no. Ten s ním teda vyběhne. Víte, proč jste tady, Konvalinka? Ne. Tak já vám to teda řeknu, Konvalinka. Protože toho všeho už je dost. Tady je účtárna a ne sásková kancelář. Lidi si na vás stěžujou. Který lidi? No ty, co jste obehrál. Ja, tak, no to je logicky. Kdyby vyhráli, tak by ani necekli, že jo? Ale že prohrajou, přece k sázení musí být dva. Sám ze sebou se sázet nemůžu. A když můžu být upřímný, jsou to řediteli, tak oni jsou ty, kteří ty sázky provokují, tak je to. No, neříkejte, oni nás provokují, jo? No ano, tak já jsem tak z dílny povahy, já přijdu, dejme tomu, něco povídám, u čeho jsem byl očitým svědkem, a oni, ne, prej, to si vymejš, a tak a co řeknete? Řekne, když jsem tam u toho byl, a oni, no ne, vsaď se, seš tak chytrý, vsaď se.
Pak se ať se nediví, že prohrajou. To máte jako s tím Procházkou, s tím dopisem, že jo? Jaký dopis? Přišel mu dopis, než ho vůbec otevřel, a pán, že ti řeknu, co je v tom dopise. On ani já sám to nevím, a pak ti to nevíš, ale já to vím, pač jsem takhle obdařený od přírody. Slyšte to, já znám proti oknu, takhle to se snadno přečte. Ne. To právě ne, to není žádný trik tohle. Já nevím, co to ve mně je. Říká se tomu nějaký fluidum nebo vlny. Naopak, já potřebuji, aby objekt, to znamená ten dotyčný, vzal ten předmět a dal si ho buď do náprsní kapsy, nebo ještě líp chtělo, aby přilnul, aby mezi tím předmětem, tedy tím dopisem a tím dotyčným, prostě nebyla žádná vzduchová vrstva. Já se mu rozumíte. Kontakt s tělem, říkáte. Kontakt s tělem, aby měl ten... A já pak... Ale poslyšte, Konvalinka, já vás vytrestám. Já vás vytrestám, chápe? Já se s váma sedím sám v ostovku. A co se budem sám? Přečte mi taky ten dopis. Já vám tady něco napíšu a vy mi to přečtete, jo? A tak vostovku, no. Nedovolím vás, že aby taky dělám závěrku. Ne. Se bojíte sadit? Ne, to já ne, ale že jsem si myslel, máte drahou celý čas. Ne. To bude za chvilku vyřízený. Tak ale stopněte si někam takhle vedle, abyste se mysleli. Ale jestli vás to zdrží... Tam ne, k televizoru, tam se to zrcadlí. Jděte za dveře, jo? No, dobře. Vy mě potom zavoláte, ano? Já vás zavolám. Pojď sem. No. Budeš řadit, ukaž mě, jestli máš taky těch 500. No, nevěříš, ne? No. Dobrý. A ty tady čekej. Já ti to ukážu. Dobře, tady. Ale čekej tam. Můžu? Už? No. A máte to tady pěkně zalepený. Ve dvou obálkách, prosím. V jakých dvou obálkách? Já to dal do dvou obálek, ne. No to jste mi to ale soudruží tady hodně stížil, protože... Vidíte, už se vymlouváte, víte? Ne, ale já jsem zatím dělal s jednou, no zkusím to. No. Mě taky zase nějak povolívá hlava. Když byste byl tak laskav, ale má to jistý pravidla hry, prosím pěkně, no, pozdíte se mým příkazům, staňte soudruží tady. No prosím. Obejděte stůl, prosím, pojďte ke mně. Ty dvě obálky, no, uvidíme. Prosím. Ne, já ten dopis nechci, prosím pěkně, a zapněte si košily. No. Nemáte náčelníček, ne? Nemám. Suňte si dopis, ano, aby vznikl kontakt mezi dopisem a vámi. Ale mě to je žinantní. Teď byste si mě vlastně kleknul, tak to vy jako zase... No ne, tak já si kleknu, prosím. Ne, toho můžeme... No ne, sadili jsme se o stovku, že jo? No, teď ale já nevím, jak bych potřeboval, abyste si ještě taky lehl na hrudník. No prosím, ale... já si lehnu, no. Co? Tak, no. Neunavuje vás to? Ale ne, to je dobrý, tak... Ten kontakt cítíte s tím dopisem, ano? Ano, cítím. Teď se podívejte na mě, prosím pěkně. Ano. Ještě takovou mališost, odložte si brýle. A takhle, jo. A dívejte se mě upřeně do očí. Jo. Upřeněji. No tak začněte. Ve vašem dopise, váš dopis začíná písmenou... Vůbec ne. No je, chci říct, promiňte, ty dvě obálky, ono to... Váš dopis začíná písmenou O. Taky ne. Tak já jdu, no. No, vidíte, tak. Přiznejte, že jste prohrál. Kam jdete? No, pro tu stovku. Podívej se pak přijď ke mně. Co se vám stalo? Ale nic. Doběhl jsem ho. Já konečně dostal za vyučenou. Vsadil se a prohrál. Kolik? O stovku. Ježíšmarja, Josef. Ježišmarja. Tak co? Ležel na příště? Ležel, to je strašný člověk. Zavít je málo. Jednou se vsadil, že sežere víc než Bernardina, doběhl jí toho psa. No počkej, no. Počkej, to proved mýmu bratrovi. Totiž rozuměj, Pepa je Bohoušův syn. Kdo? Jo, tak proto on mě byl tak povědomý. Tady nastoupí krevní msta. Ještě, já ti nerozumím. Sbírá houby. Ještě, všechno je zadarmo. Tak ho pošleš za mnou a řekneš, aby si vzal nůši. Já mu to vrátím za tebe i za Bohouše. Pojď sem. Thank you.
našel. Vám to tak budu vykládat. Vese. Pepo, pojď sem. Pepouši, pojď sem. No pojď, máš tady masičko. Pojď. Děti, kde jste? Mámo, za mnou. Tady, našli jsme houbu. Jakou? Tak sem běžte. Já ho našel. Sem pojďte ukázat. Ty máš něco, mámo? Já vůbec nic. Pojď. No? Ukáž. No teda, fuj. Tohle není hřib, ale pamatujte si. Jedovatej satanáš. Opakujte po mně. Jedovatej satanáš. Tady se dějou nepochopitelné věci. Je to furt prázdný. Tady snad straší nebo co? No. Oni do těch lávy taky nic nedávají. No to jste si vybrali to pravý místo na hraní, no. Já jsem v tomhle se strašně provlhnul, ale strašně. Provlhnul? Tak to je škoda, to nedostanete nic. Kdybyste byl vyschnul, tak bych vám možná nalil. Co jsem říkal, že jsem? Provlhnul. Ne, vyschnul. Vyschnul, no tak, krůpěj. A zrabu. Ale tatínku, to už je druhá. Prosím tě, co dáváš psovi šátek na hlavu? On je nemocnej. Nemocnej, chudinka. Nepotřebuje vypotit. Počkej, já ti dám penicilínek. Asi někdo zapomněl zavřít, no. Někdo, kdo? Kdo, hádej, kdo? No. Ty, já to obvykle. Já. Tak a toho pití po ránu už bude taky dost. Že se nestydíš škudlit na vlastním tátovi. Vy jste všichni tři stejný. Josef ten sežere všechno, na co dosáhne. A ty dva, vy vypijete všechno, co teče. Že ti není hamba vlastního tatínka srovnávat se psem. Káča, já jsem káča pitomá. Jsem si měla pěkně rozmyslet. Tenkrát do čeho vezu, já jsem si mohla vzít doktora. Měla, doktora. To jsi měla. No, to jsi měla. Mohla. Jenom já jsem se vdala do psince. No, hele, jestli se ti tady nelíbí, tak jdi za tím svým doktorem. Tady tě nikdo nedrží. Teď, to by se ti hodilo. Teď, když jsem s tebou promarnila ty nejkrásnější léta. Nejkrásnější léta, prosím tě, to byly nejkrásnější léta. Jaký budou ty voškliny? Vtipy, mě se tak snadno nezbavíš. Víš, tenhle ten chlupatý, nenažraný halama půjde. Já si vynechám od psa rozvracet manželství. Viděl to svět? Ona snad žárlí na psa, je to vůbec možný? To může jít ženská jedině. Tomhle tom já žiju, prosím, jo? 7 let já žiju v takovýmhle pekle. To je k nevydržení. Katinku, pojďte se podívat. Tady vám pochodujou peníze. Okolo frýtku cestička. Okolo frýtku cestička, a na ní se zelená, a na ní se zelená trávička. A na ní se zelená, a na ní se zelená krávička. Jedna, dva! Když jsem šel tudy jedenkrát, Maminko, vezmi dvojku! Slyšel jsem tam druhej hlas, slyšel jsem tam před! Zjistili, jestli je otevříno. Slyšel, maminko, rozpívat. No. Miluš, sundej mu ten šátek. Ochu, to bude těžký. To bude nějaký šetřílek a ta jeho. Ta by mu dala, kdyby se sázel o peníze, to je vidět. Dobře, no za pokus to stojí, no, dobře, Pepo, neboj.
za tu svíčkovou nebudeš být, ale svátek máš odmítej, to ti říkám rovnou. Tak. Lojzíku, peníze. Jo. Si já mu dám. Do portmonky, dáš. Tak. No. Tak je to nej. Ne, abyste to zase zvoral, jako před těma Polákama. No co jsem zvoral? To říkal jste mě, Lojzíku. Přece ještě neznamená, že jsme příbuzní. To znamená i neznamená. Hele, jdeme na věc, jo? A ne, abyste tam přišli oba najednou. Nejdřív Pepa, pak dlouho nic a pak ho, pak ale vy, jo? Ty děláš, jako bych měl sklerózu. No, tak jdeme na věc, jo? No, Pepo, jdeme. No, moment, tak to já říkám. Vím, já vím. No. Dobrý den. Dobrý den, můžeme se u vás najíst? Prosím. Tak děti dáme k okýnku někam, tam jak jsou ty housky. Tak tady si batušky. Budete jíst, jo? Ano, dáme si něco k jídlu. Tak pěkně. Chovat se, slušně, povídám, slušně jsme ve restauraci. Pusítáme se vedle maminky. Kde máte lísteček? Děkuju vám moc, paní. Tak, no, tak se nám to pěkně vydařilo. Houby, ne houby. Polož tu housku, okamžitě ji polož. Podívej se, jaký máš ruce, ukažte mi ruce, jaký máš. No pěkně špinavý, tedy. No to nemáš. Tak, no, poslyšte, ale to se teda pomějeme. Pozorně poslouchejte. Kuře dle baronky Elzy. Roštěná pichra, rychtáře, jíchy. Kapr Jakuba Krčína, to je zakladatel rybníku. To bude kapříček, no, počkej, co? Táto, prosím tě, není to první cenová skupina? Tohle to asi linolem. Ne, tady máš ne, trojku ne, napsanou. Tři. No třetí. Tak, dáme si polívku napřed, polívky, ne? Tak. Mají šatlavský vývar dle Babinského, dáme si to? No, to je tak pro ryby, to je vymočený chleba ve vodě. Děkuju, nechci. Něco jiného. Tak bychom si mohli dát loupežnickou pochoutkovou polévku s hráškovým krémem. To jsou snad dvě spojené polívky, ne? Dobrý den, čím pak můžu posloužit? Dobrý den, pane vedoucí. Nejdřív bychom si dali polívku. Tady ta loupežnická pochoutková polívka s hráškovým krémem. To je zajímavá nějaká polívka, jo? To je zajímavá velmi, už protože ji nikdo nechce. No. A jinak výborná. My děláme jenom výborné věci, to se ani nemusíte ptát. No, tak co děti, dáme si loupežnickou a ještě s tím krémem, jo? Tak nám ji dejte pětkrát. Pětkrát? Můžete mít, ale těm dětem bych to jaksi nedoporučoval. Proč? Plakali by. Co? No co tak je tam vy? Je peps, paprika, feferonky, jsem tam nějaká držka, no, tam plavé. Tak to ne, tak nám ji dejte jenom dvakrát, pane vedoucí. Dáte si polivečku nebo chcete bez polivky? Jo? Dětem dáme třeba ty chlupatý knedlíky abatyše anděl. Já nechci žádný abatyše. A to není žabaj abatyš, to je abatyše andělka. Ale tady je něco pěkného. Tohle by se vám jistě líbilo. Kramfleky šefce Matouše. No, to je nějaký starý jídlo, víte? No asi dva dny, ale dá se to jíst. Jsi starý český jídlo. Velmi český, velmi. No dáte si to? Já nevím, co to je. Co to asi může být? Kramflek znáš, co je? Šefc taky. To by nějaký pokrájený a to dušený, opečený, že jo? Opečený a dušený. Tak jo? No, tak dejte to dvakrát. Tadíž já taky nevím, co to je. To je právě to zajímavé. Jo. Pepo! Vítám tě! Ale navzdár, dobrý den, neračte dál, prosím. Ale to je náhoda. Bohouši, děti. No co krásný, vy si nespomínáte, jak jsem vám vyprávěl. Já jsem s ním soutěžil v apetitu. Bohouši, ty psi, jeden nenažraná. Bohouš, to je Josef. Ale mě budete povídat, koukni na mě, co pak mě nepoznáváš. Pane, tohle je Bernardín, s kterým já jsem kdysi, co? Bernardín jako Bernardín. Je to možný, no ale tenhle jako by mu zbopra vypadl. Bohouši, podívej se. Je to jeho syn, kdo ví? Je to není váš pes? To je host jako každý jiný. No já bych dal krk za to, že to je Bohouš. Koukni na mě. Tak. No podívej se na mě. Já znám patrně nějakýho tvýho příbuznýho. Co? Máme, prosím, polévčička. Excelentní polévčičky, prosím. No. Tak. Děkuji. No prosím, zde, že ano? Tady jsem, já jí mám, ano. Tak, děkuju. Ano. Dětičkám. Ano? Tak. No a teď už konečně víte, co to je kramflek šefce Matouše. No. Ještě naše panenka tamhle. Tak co, Pepo? Vedoucí příbory ještě dětem pozdravu, ano? Příbory nepřinesu, nevím, no, zatím jeste rukama, já vám to pak přinesu. Tak ty jsi přišel na držkovou, tak to jsi přišel pozdě, kamaráde. Poslední dvě porce si dal tadyhle pán, víš? Ale ještě tam byl jeden babinskýho vývar, tak jsem ti tam dal buštíka, ta si pošmákneš. No, jo, Pepo, mimochodem, hele. Houska bude? Ne. Rohlík, chceš? Nebo něco k pití? Ne. Tak to by se měli, to máme. Máme dřevne, že? 4,20. Ukáž. Já si nebudu 10 korun, to máme. 5,80 zpátky. Tak.
No, a můžeš baštit. To je neuvěřitelné. No, co na tom neuvěřitelného? Já jsem viděl jednobokýho Bernardina a on ti tancoval tango. No, cvičenej pes, tak to jo, aby normální pes přišel do hospody a dal si jídlo. No, co na tom, když na to má takovýhle hosty, já mám nejradši. Randál to nedělá, nepere se, ubrus nepocintá, no tak co, ne? Tak, co pak to bude po polévce? No, když jsme si mysleli, že bychom si dali dvakrát roštěnou lichtáře dík. Jo, jste si mysleli? Ovšem obědy podáváme až v 12 a teď je 10, nebude vám to dlouho? Hmm. To by bylo. To je zrada. A nemohl byste nám udělat nějakou takovou menší minutku pro všechny? Menší minutku, no, při vaší figurce, co bych vám tak doporučil, řekněme. Tady je jedno vynikající jídlo, velmi lehké. Pochoutka vemingářský kláskový, no. To je nějaká ďáblovina, ne? Naopak, vzdušné, téměř dietní jídlo. A jako je z čeho? No tak vejce, že ano, sníh šlehaný, že ano, sůl, kmín, houby, pochopitelně. Tak to je normální smaženice, ne? Smaženice, ovšem podle Kláskovy. Tak pětkrát. Pětkrát, jo, pětkrát. Klásková, výborně. Ty příbory. Už nemusíte, děti, to zpětit. Krásnej pěkný den. Tak co? Pepo, co ti dali? Chlebovku s masem. Kolik ti to počítal? 4,20 mu to počítal. Tak to bez bustem. Paní Ostinská, jednoho myslivce. Jo? A máte peníze, pane Metelka? Sakra, já nemám sako. No, to by nevadilo, my jsme třetí cenová skupina, ale peníze, jestli máte, se ptám. Peníze mám v saku právě. No to je škoda, my na dluh nedáváme. Počkejte, moment. Pepo, uč mi pětku. Tak. A jednou dvojitýho za 10. To se nestydíte, půjčovat si peníze od psa, to už je to poslední. Nemějte starosti, my se s Pepou vyrovnáme. A co vy? Na vejletě? Jako my? Ale no tak, mám volný den, tak jsem vytáhl rodinu na houby. A kde je máte? Žádný nerostou. Tady, že nerostou houby? Ne. Tak si to pamatujte, tady rostou vždycky. Neže se musí vědět, kde. No. Víte, Pepo? Vážený pane, co mi to povídáte? Víte, co já jsem? Já jsem předseda mykologického spolku. Kdyby ve vašem lese byla jedna jediná houba, tak už je v tomhle košíku. Krásně okrájená. Představte si, tu smůlu to je jako z udělání. Moje žena, víte? Ale s tebou právě není nic. Moje žena vám naložila všecky houby do octa. Takže nemůžu sloužit, bohužel. Máte smůlu, protože... Jo tak, tu smaženici... No to je jídlo FF. A co jídlo takového rychlého jinýho? No, to si musíte vybrat něco, že? Pane Fanta, proč byste hostům neposloužil? No tak pošleme pro jiný houby. Máte nějaký košík? Jak velký? No podle toho, kolik jich chcete. To je pravda, já přinesu košík. No. Co to povídáte? Tady u vás houby, pane, my prošli váš les křížem krážem, zkrátka nerostou. Lozičku, víš, já někdy nevím, jestli ty seš ještě v pubertě, nebo jestli už seš seniorní. Vy si budete tak dlouho dělat, zhostíš protiochvatář, sem přestanou chodit, víš? Hele, nerad, jo? Já mám hotelovou školu. Já. Víš, kolik jich sem chodí jenom kvůli Pepovi? Ha? Podívej se, někde mají hezkou hostinskou, jinde servírku. My musíme mít psa. Tak, broučku malinký, půjdeš na houby. To ti říkám, ať se dneska vytáhneš. No jo, to je náš Pepíček, houbaříček, vy? Pepo? Skoč pro pár hříbků, víš, tam do toho mlází nad Emlejnem a pozor, ber i křemenáče, je to smaženice. Vidíte, jak se mu třese čenich? Nedočkavej, si, no. Jak slyší o houbách, tak je celý dílej. Lovec, tak dí. Houbaskej. Běž. Moment, počkej. Ano. Kde máš sportmonku? Kam si, no. Máš tam něco ušetřit, no já mu musím dát desetí. Trošku, ani to nikdy neště. Tady máš 10 korun od cesty. Hele, Pepo, to jsem ti říkal, nepopleť to, jo. Za prvé a za druhý pospěš si, hosti čekají. Tak jdi. Já jste mu tam na telefonní známku, je potřeba někam zavolat, aby... Já držím palec. Na čemu se tak smějete, prosím? Já se směju,
ale tohle je výborný for. Jaký for? Protože si vyhrajete jako typ. No děti, může pes bílé houby? Ne. No, protože nemá ručičky, pane, jste si nevšim? Kdo vám to řekl, že pes nemůže sbírat houby? Ne, je to vám říkám já. Hele, tak se jděte podívat. Jděte. Se, sáhne na kam na co? Pojďte se, jděte se podívat. Pojď taky, mámo, pojďte se podívat. No, podívejte se, jak ten pes metelí do toho mlází. Tam jsou dvě cesty, jo? Vlevo, vpravo. Že on půjde tou vlevo? Co jsem řekl vlevo? Má pravdu, pes metelí dokonce vlevo, ale o tom já jsem se nepřel. Já řekl, že pes nemůže sbírat houby a že nese ten koš v té hubě, vážený pane. Já viděl psa, který nosil mlíko, noviny, dokonce jednou nesli majitele. No, ale houby? To jste nikdy neslyšel, že ku příkladu Francouzi mají nalaný, že jo, vycvičený prasata? No. Počkejte, počkejte, já jsem to neslyšel, ale to je logický. Prasere je normálně v pudově. Aby se nažralo, no tak náhodou přijde na raný, že tak ho vyreje, že jo? Jo a jak takový prase, to mě řekněte, jak takový prase ví, kde má rej? Pane, viděl jste prase někdy? No. Na rypák, ty otvory v tom, no tak musí mít taky čich, ne? A to je právě ono. No vy přece jste houbář, říkáte, že jo? No jo, no, tak ale... nestalo se vám, že jste byl v lese a že jste takhle natáh a řekl jste, sakra, tady musí být houby. No, a to takovej pes má tisíckrát vyvinutější čich než člověk. Na tohle nemusím být houbař. Ani vybavený, pane, přijdu do lesa, no pochopitelně cítím, teď mám čich, ne? Ježe náš Pepíček za věcí a už ví, tamhle jsou čtyři hříbky, tamhle křemenář, tamhle jsou prši. To je geniální houbař. Pozor, nepřechválit Lojzíku, pane Hostinský, protože on má taky svoje chyby. On například nezbírá růžovky. Růžovka, to je dobrá hůbička. To je dobrá hůbička. Jako štěně, on jich nosil hromady, víte, ale on jednou šel na houby a potkal starou Lašťovičkovou, ta se mu koukla do košíku, koukne na to, vidí růžovky, povídá, fuj, tohle vaší žerou a uplivla se mu. No, je to velmi dojemný. Od té doby Pepa neveme růžovku do houby, kdyby byla zlata. Tak, ona mu již ošklivěla ty růžovky. No jo, to je dojemný, co děti se smějí, se podívejte, vážený pane. Jestli ten váš pes donese jedinou houbu, kterou sám najde, tedy jestli ji přinese sem, tak já, pane, sním tenhle ten jídelníček od zhora dolů a znovu od zdola nahoru. Jo, no to tak to jsem celý odvázaný tedy. To by bylo zvlášť výhodný hlavně pro mě. To sázka. Vy s panem Metelkou byste se sázeli o moje jídlo, to je výborný nápad. Ale to nemusí, prosím. Tak o prachy. Vážený pane, já dám 200. Že ten pes žádný houby nepřinese, tady jsou... Počkej, jste vzal. Co? A to mám uspořený, jak vydáváš kapesný, tak jsem si to nás přádal. Tatínku, žádný sázení tady nebude. Maminka, jsem logik, já jsem žádnou sázku neprohrál, já si nesázím, když nevím, o co jde. No tak berete to. Já vám něco řeknu, já mít na sobě sako, tak to beru. Jo tak, vy nemáte sako. Mám vejce jak cukát. Jaký cukání? Nemám. No. Na tohle štamprle jsem si půjčil od vlastního psa, to jste viděl. To jsem viděl. Tak víte co, pane Metelko? Já vás založím. Prosím. No prosím. To nemůžu pohádat, jo. Chci, aby se sázeli, měli věděli, že máte to vyráno, no je to logický. To se uvidí, to se uvidí. Hej, tak to teda ne, to ne, au. Na to žbu sáhat nebudeš, ty krasavče, neodolatelnej. Vy, pane Metelka, když nemáte peníze, tak se nesázejte. Když jde o čest mýho psa? No, tak se vsaďte o něj. Paní Hostinská, to je jako kdybych já vám řekl, saďte se o Milušku. Klidně, to nemůžete prohrát. Znáte přece Pepu, v životě se z lesa nevrátil bez houby. Klidně se vsaďte. No já nevím, o Pepu teda. No jo, na mě nehrejte divadýlko, pánovi, já nejsem včerejší. Já už jsem něco, co? Teď couváte vy, ale... No já ne, naopak. Vy couváte, já mám, kde to mám? Pořád ty 200 připravený. No tak... Já to beru. Přinese houby, dostanete 200, nepřinese houby? Prohrál jste psa. Je to tak, rozuměl jsem správně? Podívejte se. Počkej, mami. Pane Spocký, tady máte 200, moje 200. Proti vašemu psovi. Platí? Plať! Tak. 6,70.
si na to triko. No, vem si. A, tady seš. Ty jsi výborný. Pepo, budeme spolupracovat. Těš se, půjdeš na houby. To ani netušíš, co všechno najdeš. Počkej, se vedeš dí. Já ti dám nejkrásnější kousky. Pepa. Co tam dělá? Pojď sem s tím. To tam nemu já, hele. To nemůžeš tu láhev pořádně postavit. Já mám hotelovou školu, ty máš hotelovou školu. A škubeš s tím, jak učedník. Hele, za malou chvilku toho psa zadním vchodem pošleš s těma houbama ven. Je to jasný? Pochopili jsme to, jo? No, to se dá. Co je? Prostě, co zase je? Ukaž se mi. Vypadáš výborně, moc si to slyšlo. Dostaneš pak zavináče. Hodný pesánek svíčkovou spapal, tak? Hop, musíš odpracovat. Tak, Miluško, odveď ho do mlází, tam chvilku počkej a pak ho pošli za páničkem, jo? Za páničkem, hezky. Tak. Koukám, že starýmu pánovi tečou trochu nervy, že jo? Hm? Já jsem klidnej. Já koukám. Já, když byste klidnej, jsem tedy absolutně klidnej. To jsem rád, to jste oba klidný. Jeden zřejmě neprávem. Já o svý prachy teda strach nemám. Na to vemte jež. To je dobře, že nemáte strach. Tak, Pepo, pojď. Pepo. Nechám to zase neseš. Jde pak do špajzu. Pojď se. Teda koš jsem viděl, že neseš. Je houby, aby tam. Ne, on je zvyklej to uklidit. Nech si to pojď ukázat. On hned samozřejmě je zvyklej. Pojď. No, Pepičku, pojď sem. No, pojď sem. A teď mluvte, prosím. Tak co, přines Pepa houby, nebo nepřines houby? Přines. Drahej pane, tím pádem jste přišel sice o 200. Děkuji úctivě. Za to budete mít plnej kýbl smaženice. Tak, pětkrát smaženice, pán to spíchá. Co? No, snad se můžu houby už jste viděl, ne? Za svý peníze. Normální houba jako houba. To jenom v tuši, třeba mě napadlo, že... Ale krásný jsou, to je pravda. No. My celý den běháme po lese, ani houba je to, že čekala bys, že pes prostě... Za ty 200 jsme mohli mít husu, 7 kilo, víš. Moment. Poslíšte, jak on ty houby vydobývá ze země? Čumákem? No. On má velice citlivá ústa, jemná. Takhle veme tu houbu a takhle jako když šroubuje, víte, až ji úplně vykroutí. Tohle, když by byla houba, tak... No já tomu rozumím, no. Jo. Kde nosí peníze, to jsem si všiml, když tady jste ho inkasoval, ale kde on nosí nůž? Na co, prosím vás? No musí mít nůž, protože podívejte se, některý houby na místě ořezal, dokonce některý tady překrojil na půl. Nesmysl, to no tak se podívejte. Co to povídá? Dobrý 6 hůb je okrájený a asi 3 jsou překrojený vejpůl. Takže kde on nosí ten nůž? No to někomu... Jak se to mohlo stát, já tomu nerozumím. Někomu upadly ty houby. To se tam nachomejtlo nějak. Tak to bude nejspíš. Někdo šel do lesa, nazbíral houby, pečlivě okrájel a pak je zahodil. Pač co s houbama, že jo, když jsou takhle zdraví. Haha, pánové! Jestli on si je nepřidal v kuchyni. Jo. Ale to je docela možný. Pepo! Já myslím, abyste pejska nechali pejskem, abyste ho netrávili, protože já jsem slyšel, jak pan hospodský povídá, že musí na houby, protože jeho paní. Co? Právě do posledního hříbečku všecko naložila do vodsta. Tak se uklidněte, nenamáhejte se, tomu se normálně říká spadla klec. Navalte zpátky 200, jakej jsem maminko. No. No dejte to sem hezky, tak? Pejsánek je náš, pojď Josef, ale my mu maminko budeme říkat Bohouši. Tak, a pan vedoucí bude vděčnej, že mu něco ošklivýho napíšu do knihy přání a stížnosti, že jo? Tak pojďte, já vám dám. Já vás naučím sázet. No tak děti, jste s tím, pojďte. Pomalinku, musíme na sebe teprve učit, zvykat.
prosím tě. Oni si od mikrou maminko, ty si zvykneš. Pumarej, zpovídáš děti, jak si vás oblíbí. Ona dá do košíku okrájený houby, aby se zbavila toho nevinného zvířete. Co ti udělá ten pes? No, slyšíš to nevinný dítě? Netrhá ti to srdce? Je tady cesta! Povídám! Dělejte na něj! No, Josipku, pojď! Jsi za odsa se na tu stranu, kam má jít, tak ho tady za odsa se na něj. Co to děláte, když kopujete špinavý, jak tyhle ty? Maminko, za odsa! Zkupni mu odsa sem doleva! No, když máš to... Josef, doleva! Doleva! Koupíme ti kočičku, ta toho míň sežere. Ticho. Nezvi, já to spravím. No jo, vy to spravíte. Taky jste to stískal. Já? A kdo říkal, seď ho, nemůžem prohrát. To jsem říkal. No. Ale hlavní vinu má ta Jidáška. Ona dala okrájený houby do košíku. Já. A kdo tady od samého začátku? Ticho, kdo tady od samého začátku říká, aby se s tou klukovinou přestali? Takže, no, co? Za pejska se neplatí, že jo? Jo, jako za děti, poloviční. Za pejska? Co se děje? Tak tyhle hřebičky mi zaplatíte, pane Veru. Ale pomalu, paní Čapková, Ano, to jako schodil ten. Ano. A proč pak já bych to měl zaplatit, co? Na to je zákon. Za svýho psa si ručíte. Za svýho, jo. Jenomže tenhle ten pes už dávno není můj. Jo, to se musíte obrátit na novýho majitele. Povídám na novýho majitele. Že se musíte obrátit. No. A co se stalo? Já jsem podívejte, co se stalo. No paní, ovšem, ty chlebičky máte pěkně hygienicky vystavený, aby na to mohl každý pes vyskočit. Vy si máte psa držet na vodítku. Kolik vás održelo? 4, paní. Moment, pane. No. Tu poloviční jízdenku jste kupala pro tohle pejsánka? No, vám tady byla dřív, ale já jsem kupoval 4 půlky, tak nevím. 3 jsou pro děti, vyberte si, který je pro psa. Co má být? No nic, jenom že nepojede. Můžete mi to laskavě vysvětlit? No to můžu. No jízdenku mi prodáte a pes teď nepojede. Moment. Za A, ten pejsánek nemá košíček. Za B. No. Osobní voze je dovoleno přepravovat jenom drobná domácí zvířata. Jestli tohle je drobné domácí zvíře, tak já jsem Miluška Voborníková. No, to je dobrý fór. A zase je nebezpečný. Pes je nebezpečný. Bernardín je nebezpečný. Nejhodnější zvíře. Pane, ten se ani nemusí cvičit. No. Protože je přítulný, je milej. No, když jsem to viděl. A nosí majitele, když zmrzne třeba někdo. No? Jak mám odřel děti? No to nechte bejte, náš pes, ale si já s mýma dětma, co chce. No prosím. Já mám 2 roky do penze. No. To zvíře do vozu nesmí. Co to má společného s penzí? Řekl byste, co s ním máme dělat asi? Mě se neptejte, je to váš pejsek. Dělejte si s ním, co chcete. Ostatně koupelnu máte, ne? No to máme. No tak vidíte, máte po starostech. Bude bydlet v koupelně. 40 po 2,50, můžete si je přepočítat. A to budu ještě uklízet po vás. Paní, 40 x 2,50, to je rovná stovka, no? Ano. A to jsou snad peníze, ne? Žádný nemám. Maminko! Co? Dej mi nějaký peníze. Já peníze nemám, ty snad musíš... Tak se podívej. Ty musíš mít peníze, Dětka já nemám. Dětka nemá nějaký peníze u sebe, já nemám peníze. Máš je? Jo. A na co chceš ty peníze? Za ty padlý chlebičky, za toho bulldoga vašeho. Za 50 by to nešlo? A v té vaší koupelně jsou kachlíky? Jsou tam. A proč? No to je výborný, protože on strašně cáká někdy. Co cáká? On takhle jak chlemstá krev, víte? Tak ono to cíká někdy až na strop. No a když jsou tam kachlíčky, tak to umejete snadno. Jakou krev, pane? O čem to prosím je mluvíte? Jakou krev, helejte, jakou seženete, půjdete na jatky, vemete vy 2 kýble, pan choď, veme 2 kýble. Mě nikam neposílejte, pane, já mám svoji práci. A dostanete tam 20 kilo krve, 20 kilo pajšlu, no a tomu stačí na celý týden, tomuhle tomu, no.
Táto, já toho psa nechci ti povídat. Když si děti na peron, čekejte, navrátte jste mi tam místo, kdyby přijel. Čekej, mazej ty taky. Když si promluvě, pochrátky. Vážený pane, vás upozorňu. Já nechtěl před ní. Poslyšte, já to chápu, vy jste psa vycicmal, ze štěňátka jste udělal tele, vycvičil jste ho, že ano? No. Taky ta němá tvář si těžko bude v tomhle věku zvykat na cizího pána. No. Já jsem to vyhrál, je to pravda. No. Poctivě jsem to vyhrál. No. Ale já jsem takovej frajer, tady ho máte zpátky na shledanou. Tak počkejte, kdo říkáte, že vyhrál? No já to vyhrál, ale já vám ho dám zpátky. Vy jste vyhrál? No. Tak ten pes je váš. Podívejte se, no, já vám do toho nechci mluvit, pane Metelka. Ale když ten pán jaksi nemá o toho psa zájem... A nezájem! Když do toho nechcete mluvit, jaksi... tak do toho nemluvte. Co vy se do toho mícháte? Vsadil jste se vy nebo... Já jsem se vsadil! Já jsem prohrál? Či je pes? Tak to berte váš jako, že jste se nevsadili, no! Mám charakter? To bych se sám sobě nemohl podívat do očí! Tak tatínku, tak... To je váš tatínek? Ne, to je... On je prostě podobnej mimo... No víte, že jo? Pane, vy jste charakter, já mám měkký srdce, ten páš je vás... Promiňte, na okamžik, pane Metelko, na slovíčko, ano. Člověče, mějte rozum, berte, dokud dává. Hele, dítě nenávidí psa, pes nenávidí dítě. Já to domů nechci, no, já jsem rád, že jsem se... Ale dítě to naopak, dítě... To je něco jiného, ano, ukažte. No. To je něco jiného, ano. Pane vedoucí... To mě nenapadlo. No, máte penízky, tady máte pejska. Ne. Já jsem charakter, už jsem to říkal, já ho nechci. Vy jste vyhrál, leda, že vy... Poslyšte. Jsme to nějak ještě... Já vám nerozumím, ale já vím, budete s tím nějaký tyhle, ono to sežere hodně, víte? Co? Tady ta je za co? Že ho aspoň chvilku podržíte, než mi odjedem, pak si ho pustit třeba do lesa, mě to jedno. Tak to ne, to nemůžu. Já ho podržím. My jsme se vsadili o 200, pan. No já vám tomu dávám to tele, toho psa tady. A já jsem charakter zase, říkal jsem to. Ať nežeru. Vypadáte jako dobráček, jako svatý Mikuláš, vážený pane, ale vy jste opravdu takový vyžírka, k vám už v životě nepřijedu, malinko. Máme pejska, ať nežere. Každá zkušenost, maminko, něco stojí. Tahle stála 300. Ale aspoň máme pokoj. A ne do smrti. Ještě za mnou někdo může přijít s nějakou sázkou. No, tak to se zvědala. Ty mi nevěříš, mám obsaď se.